Tohle je vlaštovka mého syna, mého 6letého syna, se kterým jsem byla na zápisu do první třídy. Není to přesně ta samá vlaštovka, kterou on na tom zápisu udělal. Tuhle vlaštovku udělal speciálně pro mě sem na TED a popřál mi hodně štěstí. A ta vlaštovka, kterou udělal na zápise, vznikla v podstatě mírnou nudou, když já jsem musela zapisovat jeho iniciály a svoje iniciály. A když ji dodělal, tak ji pořád měl vedle sebe a v tu chvíli přišel čas, aby i on něco ukázal paní učitelce, které jsem předtím já psala ty iniciály. A paní učitelka ho požádala, aby něco nakreslil. Arturovi se moc nechtělo, ale potom teda něco začal kreslit. A to, co nakreslil, vypadalo takhle. Opět to není jeho originální obrázek, ale takhle nějak ten obrázek vypadal. A když se na to paní učitelka podívala, tak říkala, co pak to je nějaká silnice, že? A můj syn říká, ne, to je přistávací dráha. A říkal to s takovou radostí v očích, s tou jednou vlaštovkou v ruce. Něco se tam stalo a paní učitelka pokračovala, v podstatě z mého úhlu pohledu skoro neslyšela tu odpověď a říkala, tak abychom poznali, že je to silnice, tak tam nakresli autíčka. Vy se teďka smějete, ale ve mně hrklo samotné, protože jsem tam viděla toho svého syna a viděla jsem do jeho očí. A v těch očích bylo taková směsice údivu, neporozumění, zklamání a já jsem si tam už i dodala, možná to tam byl takový strach. Jako trocha strachu, co teď bude. A já jsem taky čekala, co bude. A mě zajímá, co si myslíte, že se stalo. Nakreslil autíčka nebo nenakreslil autíčka? Myslíte, že nenakreslil autíčka, že nakreslil letadla? Takhle vypadá reálný obrázek mého syna, který nám potom vzali. Já jsem si ho vyfotila těsně předtím, než ho paní učitelka schovala. A ten příběh nekončí úplně smutně. Můj syn v podstatě poslušně ta autíčka nakreslil a potom v tu chvíli přišla první improvizační vložka paní učitelky. Já vám za chvíli řeknu, jak já vnímám improvizaci z mého úhlu pohledu, protože paní učitelka se na ten obrázek podívala a říkala, Arture, tak teď mi ta autíčka spočítej. A Artík je spočítal, bylo to správně. A když říkám improvizační vložka, tak pro mě je skutečně improvizace umění reakce na tady a teď, umění přijímání nabídek. Když půjdete do jakéhokoliv improvizačního kurzu po celém světě, tak my máme takové první pravidlo nebo princip, se kterým vás hned seznámí, a to je ano a místo ano ale. Přijmi, zpracuj a rozvíjej. Takže vlastně ve chvíli, kdy paní učitelka viděla ta autíčka, začala reagovat na to, co se tam skutečně dělo a chtěla po něm, aby je spočítal. Já, když mluvím o improvizaci, co to vlastně teda je, jak se to dělá, jak se to pozná, tak málo kdy to dokážu dobře vysvětlit. A už to dělám opravdu vlastně skoro 20 let a vždycky mi nejvíc funguje, když něco lidem rovnou ukážu. Takže já bych vás teď požádala, abyste se obrátili na svého souseda a vytvořili dvojice, takhle úplně obyčejně v sedě se k sobě nakloňte, abyste měli jistotu, že já a ty, já a vy jsme ve dvojici. Aby tam byl oční kontakt ve dvojici. Prosím, zvedněte ruku ti, kdo ještě nemají nikoho do dvojice. Ano, někdo říká já. Prosím, nějak to zajistěte, pokud se vám to nepodaří si zajistit, sledujte tu dvojici vedle sebe. OK, výborně. A já jsem teď domluvená s paní moderátorkou, s Radkou, že pokud budu mít dobrý čas, a já mám dobrý čas, takže já vám teď kratičce předvedu, co teď budete dělat, jak si vyzkoušíte to, čemu já říkám improvizace. Radko? Radka vůbec neví, o co jde. Nabídla se, že pro mě udělá cokoliv. Ještě jsem blondýna, takže...
Já bych vlastně jenom teď chtěla, abyste se opravdu natočili na sebe. Představme si, že sedíme v židlích, my jsme takhle oční kontakt, stačí. A my dvě spolu, teď Radko, řekneme jednu větu. Každá z nás bude mít jenom jedno slovo k dispozici, za slovo počítejte i předložku nebo spojku. A až budeme jedna z nás mít pocit, že je konec, tak řekneme jedna z nás, tečka. Řekněte nám první slovo, kterým to máme vykopnout. Respekt? Respekt? Jo, respekt? Já jsem slyšela ocet, ale... Ocet? Tak začneme teda octem, ano. Takový podobný. Radka slyšela ocet, já respekt. Možná to byl otec. Otec? Tak, Radko, vyber si jedno z těch tří, nebo... Otec. Otec. Je? Můj. Nejlepší? Kamarád. Protože? Mě? Vždycky. Miloval. A? To znamená? Že? Brzo? Budu? Taky? Milovaná? Máma. Tečka. Ano. Tak, a teď je řada na vás. Samozřejmě úplně jinou větu. Vy si ani dopředu neříkejte, kdo začne, ani jakým slovem to vykopnete. Prostě prosím, otočte se teď na sebe, uděláme to jednotně. Ti, co nemají parťáka, sledují, jako by byli na představení. A já to odpočítám. Jednu větu. 3, 2, 1, teď. Děkuju. Kdo z vás má teď ze své věty radost? Zvedněte prosím ruku. OK, děkuju. To je nádhera. Někdo, ano? Kdo z vás, ještě než jste začali, nebo když jste mě sledovali s Radkou, začal mít takový lehký strach nebo obavy, jestli to dá, jestli to půjde, nebo čehokoliv, nějaký nepříjemný pocit a mělo ho buď na začátku, nebo v průběhu, nebo i teď. Byly tam nějaké negativní pocity? Kdo je měl, lehce zvedněte ruku. OK, výborně, děkuju. Tak. Když pracuju s dětma, a já vlastně převážně pracuju s dospělými, ale začala jsem pracovat s dětma od té doby, co mám taky sama děti, a je to náročné. Ono si říká, jak jsou děti spontánní, jak krásně se s nimi pracuje. Je to pravda, ale v improvizaci paradoxně, aby se něco mohlo dít, tak je potřeba principů a pravidel, aby to byly takové bezpečné kotvy. Na obrázku vidíte chlapce, ten obraz vznikal postupně, oni se přidávali k sobě. Ten chlapec, co stojí, řekl, že je keš. A ty děti okolo něj šli jeden po druhém, nedomluvají se dopředu, jenom se inspirují a poslouchají a naslouchají. A ten jeden přišel a řekl, jsem borůvka, to jsou všechno borůvky okolo jednoho keře. Když se tohle podaří s dětmi, vypadá to jako velice snadně, není to jednoduché, i pro děti je těžké se navzájem na sebe napojit a spolupracovat a opravdu se vnímat. A nedávat tam svůj nápad za každou cenu. Já, když jsem se připravovala sem, tak já jsem zahazovala jeden nápad za druhým a pak jsem se zase k ním vracela. A já vám teďka dám takové dvě malé kotvy, abyste si měli možnost zkusit ještě jednou tu větu. Otočíte se na opačného partnera v té dvojici, takže tu možná bude někdo sám, že? Tak ne, tak to nedělejte. To byl ten spontánní nápad, beru chybu do hry, zpracovávám, nebudeme s tím pracovat. To je další z principů improvizace, vezmi chybu do hry, hrej s ní a pracuj. Ty principy, které by vám teď podle mých zkušeností mohly pomoct k tomu, abyste se cítili ještě lépe, ještě napojeněji na to, co se vám bude v té větě dít, ještě víc přítomněji. Takže prosím vás, oční kontakt, nevím, jestli jste si toho všimli, až se budete dívat potom na to video, tak Radka v jednu chvíli, nebo asi ve dvou, když jsme ta slova říkali, tak odpojila oči a dívala se takhle do stropu. V tu chvíli byla sama a vymýšlela, co by tam mohlo být. Vy už teďka v téhle větě, kterou teď řeknete, nebudete sami, protože budete pořád v očním kontaktu se svým partnerem. Když se vám partner odpojí,
Něžně mu ukažte, aby se zase napojil, aby to nevymýšlel sám a našel to spolu s váma, vy to tvoříte spolu. Takže udržujte, prosím, oční kontakt v důvěře a v bezpečí. A to druhé pravidlo, to je moje osobní značka, takhle ji značím. Co myslíte, že by mohlo znamenat? Klíčová dírka, ano. Ještě nějaký nápad? Radost. Otevřená mysl. Moje nejoblíbenější improvizační pravidlo, když si vygooglíte improvizace, najdete ho tam, je nech druhého zazářit. Udělejte všechno proto, abyste parťákovi porozuměli, co vám chce říct. Abyste mu nahráli. Zůstaňte v očním kontaktu a nechte ho zářit. Dávejte ty nejjednodušší, nejobyčejnější nahrávky a vytvořte spolu druhou větu, která bude končit tečkou, ale s nepřetržitým očním kontaktem a necháte se zářit. Navzájem. 3, 2, 1, teď! Děkuju. Moje otázka teď zní. Byl rozdíl mezi v tom, jak jste se cítili, když jste tvořili první a druhou větu? Pokud ano, zvedněte ruku, jestli tam byl nějaký rozdíl. OK. V čem byl ten rozdíl? Já jsem ho cítila odsud, ale chci se zeptat, v čem byl rozdíl? Jednodušší? Těžší. Prosím? Napojeně? Příjemnější. Prosím? Ne, neslyším. Tlak na výkon jste tam měli? Ten tam být neměl! Přemýšlení o pravidlech. Aha. OK. Naladěnost. Děkuju, skvěle. V podstatě naladění neustále trénujeme v improvizačních kurzech, nejenom s dětma, ale právě i s dospělákama. Tohle je zrovna firemní skupina, vypadá rozhodně radostně, byl to po půlročním kurzu, kdy jsme ho zakončili ve velké radosti a napojení, protože ta pravidla, jakmile je tam zakomponujeme, tak o nich chviličku přemýšlí a když už je pustí z hlavy, fungujou, tak se nádherně pracuje a lidi, kteří se ještě před chvilkou neznali, nefungovali, tak jsou schopni spolu vytvořit jednu větu a možná začít dělat pomalinku i větší věci. A já mám poslední zkušenost, o kterou se s vámi chci podělit, když jsme měli na velké 20členné skupině přijít do středu a ukázat ostatním, jak pracujeme, aby se na nás mohli učit, měli jsme být ve dvojici, tak se nikomu do toho středu nechtělo. A vedl to takový zahraniční psychoterapeut a po takovém minutovém tichu dal takový vlídný, opravdu vlídný pokyn v angličtině, a řekl, come to make mistakes. Prosím, pojďme dělat chyby v bezpečném prostředí.